uteklo, nevím z jakého důvodu. Ale nebojte se, nic se nestalo. Tohle to není tak závažné. Žádný ryby. Tak se tref, Mostere. Ne. Jo. Tady to jede docela dobře, já bych řekl tak 70-80% na uhlí. A 60, 65. Jo, Béďo, vítej zpátky. No to tady probliklo, jsem si to všiml. Takže mincovna jako good. Já bych měl více cest, jo. Tady už se to taky protáhlo, takže... No až sem. Jsou prachy, pojďte prachy. Ani nestihnou probliknout. Tady už máme železný meč. Kasata nejsou. To už jsou řezníka. To vyrábí další. Potřebuji expandnout, ale nevím, jestli to má cenu. Si to udělám. Že bych chtěl něco velkého. Další mince. Dobře. Tak ničeho. Ne, to ne. Tak. Kolomné, ale dobré. Možná, že by to fakt chtělo ještě jednu pekárnu, jenže to nestačí zase. Že on tady potřebuje mouku. Mlejnám bych mohl dát. Tady na to nemám místo, mlejn můžu dát sem nahoru a to bude zase moc daleko. Rychlej se mleli, že jo? Zkusit to můžu. Pak je pan Mlín. Tohle je rybáře. A tady by mohla být další pekárna, co? Ale já to tam nechci. Doufám, že se tam dostanu. Budu chodit přes obilí. To není dobrý místo. My jsme přišli o pole.
To je ta hold muset stačit. A už další jakože neuchlácholem, neuživím. Lidi, 2 kopáči, 1 rybář, ještě volnej. Bez goldu, možná, že to tady vyruším. Potřebuji mít někde víc. A běž pryč. To seš kokos. Dobrá. Víte, proč je dobrý... Takhle. Proč je dobrý si to uložit? Takhle. Tak. Uj. Dobře. Tak to udělám trošku jinak. Teď to nesmím zadělat. Tady, kdyby byl důl, kamení. Na místo na něj. Jsem říkal, že ho tam postavím. Tak. To tady vytěží, pak bude zase místo, že? No jo, nedá se ho odsvítit, no. Tak. Jo, tady mlýn nepůjde. Na čem stavět, to je to nejhorší. Pekárna, pincovna, pila, řezník. Bych sem dal tu pekárnu. Mohlo jít napojit tady? Jo. Super. Tak a tady dáme barák. No možná dobře, že jo. A tady to taky nesmím zničit. Tam lesáci se tady činí. Kamení, ten už tady nemá žádný, toho můžu zničit. 2 cestu taky zničím. Tak. Je zbytečný. Jeden hladový krk méně na chvíli. Bylo by to ještě možná jeden zlatý důl, ale teďka ne. Gold, to jsou zuby po dědovi. Dobrý, že si to pamatuje. Ty čuňata mě tady tíží, no, nemají dostatek obilí. A farmě. Ale tenhle doroste. Tam rybář už chodí až sem. To je docela dlouhý. Ty nemákáš. Geodet tady. Průzkumníka, to už by mohlo stačit až někam semhle.
Co tady budeš? Klesá zas. Hudba, prosím. Taky u vás prší, vážení? No? Prší u vás? Než mi tam donesl materiál. Nese ryba. Samozřejmě, když hrajete proti někomu, jak tohle máte otevřený a nemusíte, když splníte, jako, jo, teďka jste postavili farmu. Počkat, já tady dole... Ale on schořel, jo. Tak, ale tím pádem... Tady nemusí být... Ne. Jo. Je trošku jinou věc. Takže teoretista granit. Mám granitový důl konečně. Super. Tak ho hned granit. Postavím. Dám stavět. Já budu chvíli sledovat. Tápka. Jako dál už nepůjdeš. Kdyby jsi uměl plavat, vi? Tady už mi asi nic nenajde. Jsem našel vodu. A vody je tady hodně, to je pravda. Bude stačit, ne? Se to protáhlo tady k tomu ty farmě na obilí. Je tady. To byla černá cesta, i když by měla být černá, ale není totálně vyšlapaná. Koukejte, kolik už mám nul, jo. Jedna. Zkusím spočítat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tady za chvíli už tady bude taky cesta. Královská. To už bude dálnice E67. 10 jich mám. Ten pak převoz je rychlejší a pozor. Mi tam jde zbrní nahoru. Hezky, že tady máme granit, jo.
postavím ještě jeden. Tak. Jsem ho viděl. Vojáku, hlaš se do služby. Girky. Nic. No, tady se neslejvá zatím. No jo. Ale to se moc nedostává. To je nějakou pořádnou budovu. I nic novýho. Nicovna, zbrojírna, smeltr, pekárna, mlejn, vězník, pila. Viděli jste někdy pilu, že by pila? Lovec. A lovce. Nemá cenu nic dávat. Tady dám lovce. A je to tam. Je to tam vážně. Tady jsou ty, že jo? To vyruším, když by to šlo takhle, bylo by to lepší, bylo by to kratší něco, ale zase by scházeli dolů. Takže až se mi postavím line, tak budu happy. Kameník, docházejí mi kameny. Jestli překonám tu dobu vůbec. No dobu železnou. Nemůžu rezervovat nikoho. Tak, už mám všechny typy dolů. Já bych řekl, že ten ostrov snad končí někde tady, jako to bude celý.
Já ho musím celý odkryt, no. A já postavím teda ještě další, ale až budou kameny. Či kamenný důl, kdybych měl, to je možná granit. Granit není. Ne, kámen je kámen. A tady frčíš. Nemůžu zbořit kvůli tomu, že to, že jo. Bych měl hrát, tak nemusím mít tady ty baraxy. Dám někoho na Twitchi, jestli to někdo je. Nazdar, Béďo. Tak je to pravda, jo? Jo, no. Aspoň máš víc času pro sebe. Vítám a přeju krásnou sobotu vám všem, vážení. Víš aspoň, proč jsem to vymazal? Chtěl jsem si zahrát ještě pak s tebou, měl jsem takový pocit. Ale tak jako můžem, že jo, jestli budeš chtít. No, vidíš to. Já ti říkám, zapoj se do Dauntlessu, tam takový nebudeš mít. To víš, dobrý hry se hrajou dobře, špatný se hrajou ještě líp a čí letí kučí, umí říct ty culáku. A do kolika umíš počítat? Večer bys dal GTAčko a nejsem proti vůbec. Jestli seženu ještě kluky, jak bychom měli na hejsty. Pojď se podívejte, já jsem z toho měl záznam, je z toho záznam. A tady Bedvík by ti mohl vyprávět, že? Není to ono. Když už si to teda budu chtít zahrát, minule jsem to zkoušel, ale to půjde z počítače prostě. Já jsem rád, já mám dobrý čich na hry, jo, jako. Dauntless je super. Bývají tam nový věci a tak. Dneska ještě v tomhle streamu zahraju, jo. Nepůjdeme jenom my dva, uděláme si romantický večer na jachtě. Když tam si... Jo, to bychom mohli. A přes den nebo takhle později bys nechtěl? Takže bych dal tady tak hodinku, říkal do 4:30, pak bych hrál chvíli Dauntless a pak bych to vrátil zase zpátky. Já chci udělat aspoň tady ten římský quest. Já to zavřel celý, nebo já zavřel jsem to celý. Jdeš pryč, píš kolem 21, no to by možná už šlo, no. Vidíme. Já možná budu mít na Twitch editora, což jsem moc rád. Akorát se ještě zatím neozval, nevím. Ptal se mě, jak jsem já na Discordu, ale tak jako nemůžu to napsat do chatu, že jo, do komentářů, to by každý upravoval a za druhý by to někdo znamenal. Ani náhodou. To by byl spoiler. Jo, mám tady nějaké nové příkazy, které dobře fungujou. A třeba když se chceš podívat na Instagram, a nebo když si chceš tady s Béďou, s Bedvíkem prostě zahrát duel, tak si můžete zahrát duel. Akorát nevím, jestli se tam u toho points, když tam vkládáš, dává ostrá závorka zleva a zprava mezi nimi mezera. Jo. A když mě dáš do názvu, tak všichni poletí sem, jo? To je jedno. Pařím s netopírem, hraju s netopírem, to by mohlo stačit, ne?
Ale já tady chci mít jenom, já to řeknu, já to už říkám už asi 3. den. Jen věrní zůstanou. Máš to i v tom. Nějak spáchám, že jo? Dělám nový náhled. Jak se ti líbí náhledák? Viděl jsi vůbec? Když se podíváš na kanál nebo na Insta, dej vykřičníka instalu. To je jednodušší. Já nebudu hrát blbosti, já budu hrát prostě to, co mě baví. Jo, je to dobrý, z mobilu. A už jsem se lek, že ne. Tak za chvíli ti vybleje odkaz, by měl se ukázat. A Béďa přesně ví, jak se to píše. Myslím, že to je velký I. Tak jsem to nenapsal špatně. Béďo, napiš mu to, jak... Aby tam měl odkaz. To asi nefunguje takhle. Nevadí. Dneska se tomu nechce. Číňani jej za to můžou. Jo, lepší kvalita je na Twitchi, na mixeru, s mixerem mě budou přidělovat nový link nebo něco, proto jsem nemohl včera streamovat. Celkově všude. Ale na Mob Crashi, kdybyste se chtěli dívat, já jsem zase nervózní, nevadí. Dneska se tomu vážně asi nechce. Jo, tohle funguje. No, je no. Já třeba na YouTube, jak jsem měl to rozšmelcování obrazu, co se ještě stává, tak na Twitchi tam to nebylo ani na mixeru, ani na Mob Crashi. Na co jsem ještě zapomněl. To prostě nikde. Jenom tady na YouTube. Akorát, že tam potřebuji na Twitchi mít editora, no. Takže abys udělal videoklip a třeba ho nahrál sem. No jo, no, přesně. Dneska jsem se dozvěděl, když jsem pustil... To je... Jo, přípravu na stream. A tak prosím vás, musíte se nejdřív podívat na toto video, abyste věděli, jak máte ovládat. A jak jsme to vylepšili... Hruza. Takže, je mi nějak nechtějí stavět. Takže po 25. Prasátka. Jedno už umřelo, kde pak je řezník. Je řezníků. Tady je. Ne, to je slejvárna. Řezník. Pekárna. Tady je řezník. Cena. Dělá šunku. Kovář jede. Oni to totiž všechno stačí, než to donesou ke mně do skladu, takže už je to všude tady rozprostřené. Jo, Valiana jsem dostreamoval a doporučuji se podívat na to celý. Ten druhý stream, začal jsem trošku blbě a pak tam zachráním všechny. Nebo jestli stříky na Twitchi, což jsem dělal osobně, měl jsem chvilku z posledního Controls. A jsou tam vystříhaný jakože ty vedlejšáky, nebo částečně to tam je, ale má to nějak hodinu a něco z 5 hodin. To tam zůstane. Jako rozhodně jo, je to lepší. Tyhle ty 3 služby, kromě té s červenou šipkou, je divné. Kvalitně. No. Teďka třeba Streamlabs OBS si neumí poradit s YouTubem, to nechce streamovat, to laguje. No. Já si to tady savenu. Nebo mám ještě chvíli počkat. Tady stejná k vegetě. Jo. To se mi to rozšířilo. Jo, mohl bych si to savenout. A jo, savenout. Je 45. To jsou 4, 49.
Dauntlessu toho hodně přibývá a hlavně oni sami mi napsali, co si o tom myslím, co by tam mohli přidat, jo, a takhle. V Fortniteu tam ti nic nepřijde, tam akorát děkujeme, vážení rodiče, že vám vaše dítě, kterému je 3,5 roku, vybralo peněženku. No, to je můj názor. Radši budu hrát, co bych mohl hrát. I škvorky na internetu, jo. Mě zbytečně to zamírá místo. Jako s kamarádama fajn, ale to je taky složité. A budeš hrát tohle a... Prosím tě, co to hraješ za hru? Na to už taky snad nebudu reagovat. Možná udělám odkaz, se bude zobrazovat. A jako... To je hra? Tady v chatu, ano, to je hra. A dítko mrňavé, nebo i větší, chodíš vůbec do školy? Ano, chodím do školy, proč ne? Pokud si bude odpovídat třeba sama. Je škoda o tom mluvit. Tak, já to udělám takhle, tak. Tohle zatím to mi může pracovat na pozadí. To nezabírá nic, to běží na 1 megabyte tahle hra. Počkat, to je zvuk. Tady. A oni budou makat, a vy to neuvidíte, a já pustím Dauntless. A chvíli se zahraju Dauntless. Já vám přesně řeknu, na kolik to jede. Vlastně vám to můžu i ukázat. Takže procesy, kde pak seš? Settlers. 28 MB to bere, no. Což je úplně pakárna. Tak. A pak se sem zase vrátím a pak naplánujem něco jiného. Aby jsme se nenudili. Ale může být mutnutý, oni tady budou mezi tím farmit a já hrát. Jo, může. Jinak ve Streamlabs OBS je vlastně vychytávka, pokud máte jeden monitor, ale mně to nefunguje. In-game, že se vám to ukáže, ale to už fly.me to už měli, že já jsem si mohl zobrazovat chat, když jste psali a tak dále. Tak. Vidíme, jestli to nebude zlobit. Takže 16:12, vážení, já se teďka přepnu. Ale tohle to zastavím. Dám tak půl hodinky, ono teďka už to nebude taková nuda. Já mám lepší build. Musím se experimentovat. No, mělo by se to tam zobrazit, jako. Já aspoň. Jo, mělo. Ani dáme, ještě to tam není. To děláš, jo, konečně. Hodně toho udělali za poslední dobou. Která to zlobilo, dneska to bude zlobit asi taky. Když tak dáme něco jiného na půl hodinky. Takovou hororovku. Shugata vyndám už po 3 minuty. A ještě jeden school neutral game nebo tak nějak. A můžu si udělat helmu. Jo, blahopřeju, Asere. Za 3 měsíce si vlastně zvládnul, aby ti to padlo, ten vzácný game. Já vím. To byla brnkačka, vážení, to byla brnkačka. No, to byla brnkačka. No, bude to asi zlobit, takže jako... Jo, už se to drbe.
Jo, bedny nechci, díky. Moment. Tady vypnu. Srovnej se. Já vám to chci jenom ukázat, já to vám zase nastavím dneska jinak. Načítání je teda při streamu horší, jo. Pojď zlato, nezlob maséra. Tak čo je ti? Já ti říkali, že máš vešky v kožichu. Rapper 2009? Wow, a už se to odbuglo. V tom spawnu to fakt někdy trvá. Tak. Tohle je můj build, všechno vám můžu ukázat. Tenhle build je dobrý na Greshera. A až se mi to teda dočte. Jo. Tak vám to ukážu. Ale nejdřív musím udělat to, tady to všechno podlevelit. To já mám lagy, kdybyste náhodou mysleli, že to. Tak. Tak jo. Barrel defaultní, chamber, tak kapitánský grip, lucky magazine, prime. Dá se použít, když to pozměníte, dáte si sem třeba ledový barel, to vám ukážu taky. Nazdar Marty. Neboj se, settleři ještě budou, ale jenom ukazuju svůj build, který funguje. Škoda, že teďka když půjdu, tak se to bude, tak se zvyšuje náročnost PSku. Tak, Predator Cell, perk jo, Evasion Cell, a to vám přidává, že jste rychlejší, že nemáte takový, a že vidíte ty neviditelný třeba, jak se ta potvora jmenuje. To je. Karabak, jo, toho pak vidíte. Když se přesunou sem. OK, ono to trochu zlobí. Tak. Tady mám build jen tak, jakože když půjdu třeba na šokovýho, nebo teda na teru, ale není to vybuilděný. Draxovo oko, conduiting, abych měl dobíjení vlastně, tady šokový zbraně, pak tady všecko na to. Valiant, Overdrive, mod, Aggressive Heal, Condition, zase na pohyb. Jo. Mám 6, means, když vlastně dostanu zásah, tak mě to tolik nebude poškozovat. Medika, to mám v meči. No, a tady má být místo Anteric Freeze, tak tady má být Amunet, což nemám. Rovnej se. A tohle mám. Tohle můžu použít třeba i na Grashera, Chogara ne, Aureliuse, jo, tady máte Ember Rapture. Tady mám taky špatný perk, protože už nemám, tak jsem musel dát, tady má být ten Ateric, Amunet, Cell, který nemám, ten se mi vytváří. A od těch, tady ten tam má být, jo. Můžete to mít i jinak. Nebo ne? To je to bugle. To je to bugly. Další se mi otevře až na 46. 5. A tyhle jsou další 3 sloty na vaše kůže, na vaše buildy. Za 500 platiny. Teď asi z tohohle. Takže odpadá, abyste to pochopili, odpadá vám zbytečně, ježiš, teďka chci tohle, teďka chci tamto, jo. No, mě to prostě dneska zlobí. Bych musel zastavit stream, ale to dělat nebudu. Jinak tady ten build, co tady mám, ten se dá použít tak jinak na Shera, pak ještě na nějaký další. Máte ohnivej, takže byste mohli jít na Boreliuse, na Frosty prostě, jo.
Já zkusím odejít popodál. No to přestane tak lagovat. Zbraně máte, u každé zbraně máte už všechno připsaný. Jo. No tak nelaguj. A jako ubrnění, když ho můžete vylepšit, teďka vám to zkusím ukázat. Ano, dislike. Nemám mě rád, tak. Asi mě to tady neukazuje. Včera to dělalo taky. To je kvůli tomu, že já jedu teďka na 50 fps. Tak. Když to můžete vylepšit, tak tady máte šipky nahoru. Tady máte kolik a co, z čeho, jo, kolik potřebujete, z čeho to padá. Máte to tady i napsaný, třeba patrola, neutrální, půjdete na behomy. Můžou vám tam padnout i ty itemy, které já bych potřeboval, takže se to dočte. Já bych potřeboval Elementar Fureplate, myslím, Elementar Tailgem. Tady tohohle mám dost, to padá z Chogara. Pak tam padá z Chogara ještě ten Neutral Skullgem, to je taková ta hvězdice, nebo jak by se to dalo nazvat. On se mi to nechce dočíst. Už vám ukážu někde jinde. Jo, Elementar Skullgem. Tady ten může vám padnout taky z Chogara, ale málo kdy. Jo, do 2 minut vidíte behom. A musíte ho prostě nahitovat a dostat, aby dostal čočku. A takhle je to u všeho. Tak. Já potřebuji ale obyčejný, bez těch jiskřiček. Když to za chvilku, OK. Vážení, já to udělám jinak. Dauntless nebude v tomhle streamu, chtěl jsem vám akorát ukázat, jak to vypadá. A budou přibývat ještě další věci. Včera Razakiri v trailu, málem jsme ho ve 2 udělali a já bych měl ty rims, nebo jak se to jmenuje. Počkej, to je, počkej. Trail run, pojď. Jo, steel marky. Potřebuji 200. 200 teda dostanu. Mám mít jenom jednou. Jinak, všecko se posunulo, třeba střelmistro. Nebo zbraňovej ten. Jak by jsem ho nazval. Zbraňová kulička. Všecko se to sjednotilo sem. Mapa se trošku pozměnila, tamhle bych se nahoru podíval, tyhle. A pak, že nemelou, tyhle. No. A já jdu... Víte co, já zkusím ten... Cold. Jo. Cold. Tak. To tady vypnem. Jo. Pak bude dalšího zadarmo. Mrdí. No a Fortnite ten kaput. To akorát zasírá počítač. Čau. To jsem měl taky. A neprodáš mi účet k Fortniteu? To bych prodal všechny ty hry, co tady mám. Jsem blázen. Vy tam teďka vidíte skoro nic. Nevadí, nebojte, já to hnedka napravím. Uvidíme, jak poběží. Vlastně já to musím savenout. Mlejn už je dostavěný. Vy to nevidíte. A jede na 22%. Já nevím právě, jestli savenu radši. No. To víte, co bude pokračovat v tom. Ne. Já zkusím tu jinou hru. A na Epic Plus. Ať z toho taky něco máte. Když teďka nemůžu Dauntless, to bych to musel poupravit, zastavit stream a to ne. Games, kde pak seš? Jen vás upozorňuji, že... A je to těžké.
ovládat. Tak. A že mi to bude rozcuchávat. Tak kde pak to je? Až tak, jo? No tak, nezlob mě, pozor. Tak, teďka už by to mohlo jít. Já potřebuji nějak zařídit, abych viděl chat. To můžu zavřít. Ale si roztáhnu to. Kdyby se to lagovalo nebo něco, tak to hned zapnu a vypnu, všechno uvidíme. Tak. Jo, vy byste to měli vidět jako černotu. Ale povypnem. Jo. Jediný problém u tyhle hry, ona už je fakt stará, takže se tam, když chcete, tak se tam zobrazují artefakty a koukám, že nějaký propad bude. S chatem. Haló? Jsem offline nebo co? Nejsem. Minko, tohle zavřem, tohle otevřem. Dobrá, já to přepnu. Můžu si chvíli zahrát. Jinak je to dobrá hra od Ubisoftu. Dám radši na 60. A easy je to jenom, že to nechci, že jenom tak na bonus na plus. Původně jsem to chtěl streamovat samostatně, tohleto, nebo ale má to cenu. Pro mě teda ne. Marcus, advance by twos. Anyone else hear that? Negative. Something's out there. Jak vážení, jedná se o horor, jo? Budu tady bloudit. What's going on? I'm not getting anything here. Jako v Silent Hillu. Do you hear me? Come on, somebody answer me. Is anybody alive out there? Come in. Get me another asset out there pronto. Anything we've got. Anything. Yeah, I hear you. This is the USS Ravenswood. We arrived in the vicinity of the vessel and will now initiate a search patrol and look for it. Ravenswood out. Okay, people, you know your assignments. Hansen, you've got main deck port side. Watch yourself. You're going solo. How come Hansen gets all the fun? Because he's prettier than you are, DeSantos. Now cut the chatter. This place is creeping me out. Where is everyone? Steady, Friedman.
Remember, I've got that extraction code in case things get hairy. Boarding party, this is the Ravenswood. The seas are too rough. We're gonna have to head back. You're on your own, people. You heard the man. Keep it tight. Hey, Walker, did you hear that? Hear what? What's that smell? These old Russian whalers all stink to high heaven. What's that? Open fire! Open fire! Holy shit! Ah! I'm falling back! Reform on my position! I repeat, reform here! Lieutenant Lansing, come in. Come in. Vážení, díky Béďo, já myslel, že mám zaplej mikrofon, takže já vám to vysvětlím znova. Tahle hra je něco na způsob Silent Hillu na lodi, takže jdete na místa, nevíte kam, není přesný cíl. Příběh je tak trošku klišé, ale ne moc, ani moc málo, tak prostě dobrý. Tenkrát měla hodnocení 8 z 10, někde 7 z 10. Je to na způsob, jak jsem říkal, Silent Hill 2. A původně to vyšlo na PlayStation 2, později to bylo vydané i na počítač v roce 2005, jestli se nepletu. A pojednává se o tom, že tady dělali výzkum, jako dělali v Silent Hillu, v Residentu, a pak se někde něco zvrtlo a já bych měl pak na konci bojovat s nějakým mutantem, nebo tak nějak. Místama nebudu vědět, hodně se tady bloudí, jo, protože tady není jasně řečeno, kudy máte jít nebo tak, takže si na to musíte prostě přijít sami. Chtěl jsem to dát jako stream, jako celý, nakonec jsem si to rozmyslel kvůli tomu ovládání a hlavně kvůli tomu bloudění. Tak uvidím, kam se dostanu. No, to je tak asi všechno, co bych chtěl o téhle hře říci. Tak,
Myslel, že nefunguje chat. Je už staršího vydání, kde to zlobí, jo? On se to srovná. Ale chvíli to trvá. Tak už zase rovnej. Tak ještě jednou to přehodím. Nebudeš fungovat. Se mi stalo poprvé. Nevidím, nic nevidím. Dobře. Alt F4, pustím to znova. Tak jo. Fear. Cold fear. Tak. Tak, to musím stáhnout. I mi to zase otevřelo to. Abych pak nic neviděl. Tak jo. Tohle radši nechám mutnutý. Randvar, to dělali Flatouty, pak ještě jiný. Burnouty dvojky. Tak, 70, kdyby to bylo vědělo, tak málo jako hra, nebo já jsem byl málo slyšet tak na fyzik. Takže loadout tam žádnej není. Půjdu to na easy, abych se vůbec někam dostal. Nechci si nějak babrat, kdybych to streamoval, tak půjdu na hard, aby byla sranda. Přece rád umírám, že? Tohle se dá přeskočit, to už jsme viděli. Okay, people, you know your assignments. Hansen, you've got main deck port side. Watch yourself. You're going solo. A já se musím dostat do Hansen gets all the fun? Because he's prettier than you are, DeSantos. Now cut the chatter. This place is creeping me out. Where is everyone? Steady, Friedman. Remember, I've got that extraction code in case things get hairy. Boarding party, this is the Ravenswood. The seas are too rough. We're gonna have to head back. You're on your own, people. You heard the man. Keep it tight. Hey, Walker, did you hear that? Hear what? What's that smell? Okay, to jste taky viděli. These old Russian whalers all stink to high heaven. Při střelbě, teď se celou dobu tímácí, jste vevnitř. A já budu těžký něco zasáhnout. Lieutenant Lansing, come in, come in! Hrál jsem to jenom tady na začátku, takže otáčet kamerou nejde, natáčíte se ve SAD, jo, to je jediná kamera. Tak. Vlastně se sejme, tak poděkujte. Jo, to je záč lodi. Jsem tady na druhé straně. Wow, jak really. Co? Teďka ne, já jsem byl na ploše. Bože, proč? Může se to srovná. No tak, srovnej se hrou. Jo. Dobre. Musím se dávat. Ty kráso, stekla volná. Už něco? Pitomí, jak jednou překliknete, tak už vám to nechce dát. These Russian boats aren't exactly built the same way ours are. I better read the inscriptions so that I don't get lost. Let's see how much of my Russian I still remember. Aha. Jo. Мы окружены! Они повсюду! Они идут прямо на нас! Тихо! Они могут нас услышать! Помогите мне открыть эту дверь! Она закрыта на ключ, мы пропали! To neodevřem, budeme mrtví. Hey! Осторожно! Один из них за углом! Черт! Tak jo, první střelba. Огонь! This valve must control the sprinkler system.
Cesta volná. Kanády. Můž se přebí, nebo přebiješ sám. Oh, you bastard! Whoever you are, you open this door now! Hej, Kleftr tady! Kleftr! Nebudu ti otvírat dveře. Chci. Krás. Nic, žádný štěstí, dokument. Dobrý. To se sice dozvím nějaký věci, máte tady brokovnici nebo něco. Můžu se přebíjet, Cčkem, Včkem. Já se můžu i skrčit, ok. Přebíjí, musím vystřílet. Jako pokaděnej, ale nevadí, nemá plenky. Elektrický boxy, když je rozbiju, ty loadingy jsou zvláštní, když je rozbiju, tak se mi otevřou dveře. Já se těším zpátky na Stiklery, hele. Rikal. I better watch how much I'm using. I ain't got an unlimited supply. Umejte si ruce, když jste byli močit. Locked. Ne. Lock. Ne, lock nebude. To je tady další. Tady nic. Dopis od maminky. Samozřejmě asi poradím. Neměl nic u sebe, okej. Tady ještě skříň. Škoda, že to nemá ještě otáčení v té době jako kamerou. Myši, nebo tak nějak. Prostě to, co vidíte. What kind of whaling ship is this? I'm gonna need an electronic key to open this sucker up. Dobře, potřebuji elektronickou kartu. Jdeme dolů. Tyhle dveře jsem nevzal, nebo jo? Great, it's locked. Skvělý, zamčeno. Tak tady nic není. Veďo, dělá to něco špatného, nebo ne? There's too much water pressure. I can't open the door. Jo, musím zastavit, hele, tady se něco bliští, to je jak u Residenta. Neseberu. Karta, to je k těm dveřím nahoře. Není nic u sebe. Uhni. Kupovaný, vole. There's too much water pressure. I can't open the door. Jo. Pojď se jak vidmo, tak potápí. Já nemůžu ani otočit pořádně. No. Co to tam čumí? Mám jít tam? Ty vole, to už je dědoušek ve 30, ne? Gotta find a handle to stick back on this door. Okay. To ještě vracané. Dobře. Tady jsem to zkoušel. Půjdeme nahoru. Trošku běhá tak nějak zvláštně. No. Kartu bychom měli. It's unlocked. Vymčenu. Nikdy jsem to nehrál. What the hell is that? Co to je? No to nevím. Já ho zabiju. Не подходи! Огонь!
Já nevím, jestli nemá nic. Od kdy na lodi mají takovýhle záchody hustý. Tady už nic není. Já nevím, mimo něco si šlehnu asi trochu tu slaný vody. Mě to plachně irituje. Lak. Takže kolik máme? Do 5:30. Pak se tohle. Nejbě, najzlik. Ne. Не подходи! Dobrý, aspoň takhle, že můžu, když to mám zbraň, se natáčet. Už není zas tak zlý. Tak, tam už nemůžu. Já jsem to přišel. Nahle dveře. Kach! Ne! Ta hra mě irituje. Kachyně. Promej se. Ty vole. Ochu. Textury jsou fakt starý. No, já vyjíždím na plochu s ukazatelem myši, proto se tak děje. Programátorská verze. Já už je tady. Dole, tak. Špatný to není, jo, můžu uznat, že špatný to není, ale už to nemůžu mít ve okně pro Borders. Samopal, ne pistole. Mandát. Okay. Co se tu děje, nevím. Si hodně dávat majitelé výbušný sůl. Další klíč. Piráti z Karibiku. A tak náboje. Že pokud budete chtít, tak to budu streamovat, jo? Dal bych to na hardcore, těch stran. Měl bychom vpálit kulku do hlavy. Zatím jakože extra nebloudím, no. Ty loadingy jsou jako zvláštní. Great, it's locked. Wow. Má bolesti hlavy. Hele, další zásobník, paráda. Nemůžu to vzít, víte proč? Protože tu zbraň nemám u sebe. Tak good. Nebo si má... Vyštve ten Kong. A to půjde zase někdy zase takže rodě. Budu dělat tady nahoře.
interakce. Já jsem to viděl, ne že bych se na to díval, ale nějaký frajeři to hráli za 3,5 hodiny. No, za 3,45. Tak dlouhý to není a když byste si to stahovali na Uplay, tady dolů. This looks like the wrong way. Jo, dívám, že je to nebezpečný, jsou tam betny, tak tam skoč ty odsaz. Tak to má giga 20 nebo 30. Giga 300 nebo. Nic neměl u sebe, ale hlavně, že jsou tu zase. This looks like the wrong way. Je úplně neandertálec, ale to nevím. Tak urá dovnitř? Jo. Great, it's locked. Šmaria, to bylo teďka. Great, it's locked. Jo, jak je to, že je to zamčené? Jakože... Jo, tak já vlastně těma dveřma mám. Najdu. Tady jsou. Vrata. Great, it's locked. Aha. Vím, proč se o tom psalo, že se v tom chvíli žehne tolik Ty jsi neměl uhořet, kámo. What? Fuck! Mě podpálil. Ne, to chyblo. Mission in action. What? Dobrá. Z téhle hry by to bylo všecko. Doufám, že jste se pobavili. A já jdu zpátky na Settlery. Mě baví více. Takže malý moment. Ale to vypneme, hned se zapneme na Settlers. Teď to uvidíte během chvilky. Jo. Play. Je tady i mapový editor map, je tady německá mapa. Všechno možné, historický prostě blabla. Tak, kde pak to máme? Captures, jo, ven. Máme loads. Mám ještě chvíli tohle. Nebojte se, zvuk hnedka bude, ale říkám zvuk, to potřebuju taky. Paráda. Kva. Tak. Tohle si zavřu. Mapu si sem hodím. Nebo můžete napsat, já klidně dám neomezený zdroje a tak. Co chcete. Bych řekl, že tady někde to bude končit, ale nejsem si jistý. Čuník. Vyšel jsem čuníkat. Farma mě štve. O, ještě ryby. To bude to very good. Tunka se dělá taky. Nepotřebuju. Ten kameník. Jo, to tady vyšmelil.
Online ještě nejede. Že tam nikdo nedošel. No tak, co teď myslím. Jo, jede na 14. Já už mám 9 mincí, vážení. Okay. Máme takhle. Včera jsem jako přežíval v tom zombie docela dost, nemyslíte? Tam ještě nic nedonesli. Jak se na tom s mobilem zatím nemám? Ne, není. Kovářský. Farma 45, tady mám málo místa. A mouka. OK. No nosej sem. Pekárnu další už mám tady hotovo. A jde taky na 14, lepší než na nic. Teď se nemaká. Granitovým. Zde dostávají rybu a tady už se to rozdělí. Jo, takhle, kameny. Kamínky, kamínky. Tak a pokud si postup neuložíte, tak od něj přijdete. Jo, když náhodou nevěděli. Poslední zpráva. Znám. Čuníku. Jo, oni jsou tady. 9%, to je zlý. Tenhle mlej nejede. Ty vole, ty... Kulinář. Tady normálně prochápal celý. Nebo jede. Jede na 9, no to je málo. Takže ty makat nebudeš. Omezíme výrobu. Železo máme málo, ale stačí to. Black a White. Jsem přemýšlel, že bych mohl streamovat taky, to je taky strategie, tam si hrajete na boha. A zbytek vám neřeknu, protože už si to nepamatuju. No. Prostě spadne meteorit, zkráceně. Vy jste Bůh, když oni neposlouchají, tak je zlikvidujete, pošlete monstrum. To je jako rub a líc, že jo. Tak až tady to dodělá všecko, tak já budu mít konečně místo. Tady už je dokonce místo na barák. Mám jednu rybu, než naplním. To je železo, protože nemáš.